Plechový odpad vznikající při výrobě koní na mléko v závodě VEB v Německé demokratické republice není už nepotřebný. Zaměstnanci upravili stroj a formují z odpadu předměty domácí potřeby, například mísy, hrnce a vkusné čajové soupravy. To je dobrý příklad i pro nás, jak využít odpadových surovin k dalšímu zpracování. Stejně jako v každém železničním depu a výtopně je i v Turnově stále udržováno několik lokomotiv pod parou, aby byly kdykoliv připraveny k odjezdu. Čekání, nebo jak se říká prostoje, je možno využít k údržbě. Ale tady přišli na výborný nápad. Jednotné zemědělské družstvo Turnov přiváží do depa balníky s bramborami. Obyčejný balník, ve kterém je trubkový rám, se připojí hadicí na kotel lokomotivy. Brambory se zakryjí poklopem a už pára, která dříve z Bůh darma unikala do vzduchu, pilně pracuje na paření brambor. Za půl hodiny jsou brambory uvařeny. Tak byly v Turnově jednoduchým nápadem nahrazeny pařící kolony a navíc ušetřeno na spaření jednoho metráku brambor 7 korun. Tímto a mnoha jinými kanály vypouštějí celulózky sulfitové výluhy. Voda prosycená cukrem však ničí ryby. V ružomberské celulózce využívají sulfity na výrobu lihu. Co však udělat s odpadem z lihovaru, s lihovarskou šlempou? Lihovarskou šlempu zahušťují ve vakuových kotlech a stáčejí ji do sudů nebo přímo do cisternových vozů. Šlempa je silně lepivá, proto cesta postříkaná šlempou drží dobře kamení, štěrkový podklad a hlínu. Je na našich celulózkách, aby využili sulfitové výluhy do poslední kapky. Ušetříme tak statisíce, které každý den odtékají v podobě nevyužitých sulfitových výluhů. Papírny v Ružomberku jsou známy i za hranicemi naší republiky. Denně se tu zpracuje mnoho vagonů dřeva. Po dlouhém výrobním procesu se konečně dřevo mění v čistý bělostný papír. 90% výrobků se vyváží do zahraničí. V ružomberském závodě přišli na dobrý způsob využití odpadové vody. Odvádí se do továrního lihovaru, kde je důkladně vyčištěna. Využitím odpadové vody získá náš chemický průmysl řadu nových výrobků. To je budova okresného soudu v Aši. Její součástí byla aj věznice. Říkáme-li byla, je to proto, že poslední dobou jaksi nebyla využita a tak tedy už svému původnímu účelu neslouží. Osirotěnou budovu dostali vlnárské závody Ohara a s vlastními prostředkami i pracovníkmi ju přestavali na internát odborného učiliště mládeže. 100 děvčat, budoucích Přadlen a Tkadlen, zde bude mít svůj domov. Kde kedysi přišlo jakékoliv životné poučení dost draho v sudných sieniach, jsou teraz místnosti, kde se učí pre život daleko příjemnější. Jistě bychom neměli nic proti tomu, kdyby to šlo i jinde. Elektráreň v Poříčí pri Trutnove je normálna tepelná elektráreň. Spaluje sa tu uhlie a tým sa vyrába para a potom elektrina. Presne tak, ako to každý zaiste pozná. Samozrejme, neobíde sa to bez popielka vo vzduchu a okolí. To všetko nakoniec tiež poznáme. V poslednom čase však sem prichádza uhlie, ktoré obsahuje vzácný prvok, germánium. Prvok má vlastnosti polovodiča a preto je tak potrebný v modernom elektrotechnickom priemysle. Uhlie s obsahom vzácného prvku sa však aj spaluje, lenže pod kotlom trochu zložitejšej konštrukcie.
Popielok sa zachycuje zvláštnou sústavou filtrov. A práve v popielku sa nachádza to vzácne germánium. Chemickou cestou sa potom prvok mení na kovový monokryštál, ktorý sa potom krája na drobné platničky. To sú základné časti tranzistoru a vlastne celej tej obdivovanej modernej techniky. Na brněnském výstavišti se konaly další trhy nevyužitých zásob. Pořádá je pravidelně Správa materiálových služeb Ministerstva těžkého průmyslu. Záslužná činnost. Podniky tu mají možnost získat z nevyužitých zásob svých partnerů materiál, který potřebují. Najde se tu také řada výrobků, které soukromý spotřebitel marně schání. Je jich tu takové množství, jaké ani v kovomatu nenajdete. Dobrý nápad z Brna by se jistě uplatnil i jinde. Vedle silnice mezi obcemi Turdějov a Diváky na okrese Břeclav hoří skládka odpadu. Už 5 let se nákladní auta denně navezou přes 3 tuny odpadových surovin z břeclavského Gumotexu a dalších podniků okresu. Nedalo nám to a počítali jsme. Jestliže 1 kilo i toho nejméně kvalitního paliva vyprodukuje 8360 kilojoulů a k vyhřátí 1 krychlového metru bytového prostoru je třeba 167,2 kilojoulů za hodinu, pak toto denní množství odpadu stačí asi pro 30 bytů. A to nehledě na možnost zužitkovat průmyslový odpad jinak, než jej proměnit na popel a dým. I když břeclavský Gumotex bude mít příští rok vlastní spalovnu, kolik tun odpadu tady za těch 5 let schořelo zbytečně? Pri porážke 100 000 kurčiat a sliepok, ktoré denne prejdú cez moderné linky západoslovenských hydinárskych závodov, vznikal donedávna odpad perie. To však už patrí minulosti. V západoslovenských hydinárskych závodoch v Leviciach je to ekonomicky výhodný exportný artikel. Po praní, sušení a ošetrení pripravia ročne až 700 tón peria, ktorého 50% exportujú do Francúzska, Nemeckej spolkovej republiky, Spojených štátov amerických a Talianska. Levickí hydinári sú monopolní spracovatelia peria u nás a oproti minulému roku ho dodajú na trh o 100 tón viac. Zvýšený dopyt po perí vznikol veľkou explóziou po prírodných surovinách pre potreby človeka. 100 000 tun plastů končí u nás každoročně na skládkách. Dostávají se tam jak z domácnosti, tak i z chemických a plastikářských podniků. Avšak ani tento druhotný materiál nelze považovat jednoduše za odpad. Já bych to řekl tak, on totiž není odpad. Je to pouze surovina umístěná na nesprávném místě. Vezmeme si například náš případ. Vysokotlaký polyetylen obalové folie. Kolik ropy je potřeba na výrobu obalové folie. Například u vysokotlakého polyetylénu na zpracování 1 tuny je potřeba zhruba 3 tun ropy. Severomoravské sběrné suroviny Olomouc mají vlastní zpracovnu na odpadové plasty jako jediní v Československu. Vyrábějí zde granule, které jsou výchozí surovinou pro jiné výrobky z plastických hmot. Tento odpad tak může v tomto odvětví podstatně snížit výrobní náklady. Proto mají o ně zájem v řádě kapitalistických států, kam olomoucké sběrné suroviny tuto regenerovanou surovinu vyvážejí. Naši výrobci plastu ji však doposud podceňují. Český svaz žen v Litoměřicích zorganizoval na 5 zdejších školách sběr starého chleba a pečiva. Čtvrtek je sběrový den a tak dnes ráno přicházely děti do 7. základní 9leté školy s tvrdým chlebem a pečivem. Cenné krmivo si odvážejí zemědělci z jednotného zemědělského družstva Klapí, kteří za každý kilogram vyplácejí pionýrské organizaci korunu. Pionýři už odevzdali 5 centů starého pečiva a za získané peníze pak pojedou na výlet. I keď naša spoločnosť prejavuje mimoriadnu starostlivosť o našu najmladšiu generáciu, predsa ako si na našich sídliskách chýbajú zariadenia na využitie našich detí. K zlepšeniu tejto situácie iste prispelo postavenie nového atypického detského ihriska v sídlisku Zrkadlový háj v Petržalke. Pracovníci pozemných stavieb závod 04 tu v krátkom čase postavili rôzne druhy preliezačiek, kolotočov, húpačiek a iných atraktívnych, ale najmä netypických detských hračiek. To všetko z odpadového materiálu s trochou fantázie. A deti
ty jsou nadměru spokojné. Ke každé dívce patří neoddělitelně minikabelka, nebo jak se říká, diskokabelka. S jejich výrobou u nás začal třebechovický závod Gala. Materiálově nenáročná galanterie využívá především zbytky usní z výroby klasických kabelek. I to je reakce na nutnost úspor. Tím víc, když jde o takový materiál, jako je kůže. Letos v Třebechovické Gale vyrobí téměř 450 tisíc kusů dámských kabelek. V současné době plní především požadavky vánočního trhu. Ovšem i tady žijí 2 roky dopředu, protože ve vzorkovně už se připravuje kolekce výrobků na rok 1983, určená pro Sovětský svaz. Starý chleb patří, ne do popelnice, to by bylo špatné, starý chleb patří do výkupu. Po mnoha základních školách, kde žáci organizují sběr tvrdého chleba a pečiva, objevují se v řadě měst nové výkupny. Ta v Příbrami patří jednotnému zemědělskému družstvu Mír Dlouhá Lhota a například dnes tu vybrali asi 80 kg starého chleba a pečiva. Je to výhodné jak pro družstvo, které tak ušetří na krmivu, tak pro občany, kteří za 1 kg pečiva dostanou 1 korunu. Ako využívať efektívne dostupné zdroje náhradných krmív môže pre mnohé poľnohospodárske podniky byť príkladom jednotné roľnícke družstvo Trnava. Popri spracovaní odpadov z bitúnkov, hydinárskeho priemyslu a ďalších zbytkov na krmnú pastu pre výkrm ošípaných, tu začali zatiaľ v provizórnych priestoroch spracovávať odpadové perie hrabavej hydiny podľa vlastného návrhu na peroomelkovú múčku. Doteraz jej vyrobili 45 tón a využívajú ju vo výkrme ošípaných a hydiny. Výsledok z hľadiska výživných hodnôt a najmä efektívneho nahradenia jadra je nad očakávanie. 1 kg peroomelkovej múčky vo výkrme totiž nahradí až 1,5 kg jadrových zmesí. Toto je odpad z výroby pravítek. A toto jsou hotové výrobky, které v Pobyžovické provozovně výrobního družstva Kolověč na Domažlicku z odpadu vznikají. Dřevěné knoflíky jsou velmi žádané zboží. Se zhodnocením dříve nevyužívaného odpadu, které začaly před necelými 2 roky a loni už dodali na trh 5 milionů knoflíků. Finanční aktiva zhodnoceného odpadu jen na materiálu představují ročně 100 tisíc korun. Piliny, odpad z drevospracujúceho priemyslu. Nie, tieto zábery sme nenakrútili v drevárskom podniku, ale v jednotnom roľníckom družstve. A čo bolo najprekvapujúcejšie, neboli tu určené na vykurovanie, ale na skrmenie. Áno, v jednotnom roľníckom družstve 1. mája v Trnave čas krmnej dávky pre ošípané tvoria v deštruktore pod tlakom upravené piliny z tvrdého dreva. Súdruh predseda, prečo ste siahli po tomto spôsobe krmenia ošípaných? Drevným odpadom pri výkrome ošípaných nahradzujeme 30% jadrového krmiva. V týchto dňoch ste skončili pokus s krmením. Aké výsledky ste dosiahli? Mali sme kontrolné koterce otvorené vo veľkovýkrmni po 19 kusov. Výsledok je zhruba taký, že pri použití spracovaného drevného odpadu sme dosiahli 72 dekové prírastky oproti kotercu, kde bola používaná normovaná spotreba jadrového krmiva a tam sa dosiahli 68 dekové prírastky. Čiže okrem veľmi dôležitého a podstatného šetrenia jadrovým krmivom dosahujú tu v Trnave nahradením časti krmiva pilinami i vysoké prírastky. Podnik výpočetní techniky Středisko Jihlava. Přivedla nás sem realizace jednoho nápadu, mimochodem 2x zamítnutého jako zlepšovací návrh, protože chyběl dodavatel odpovídajícího technického zařízení. Ale od začátku. Při práci výpočetních strojů vzniká nutné technologické odpadní teplo a není ho málo, zvlášť když jako tady v Jihlavě jedou téměř neustále ve třísměném provozu. Dosud se teplo běžně odvětrává z budovy, v Jihlavě už ale ne. Využili to totiž technického řešení a částečně i zařízení podniku Kancelářské stroje Brno. Předávat dosud odvětrávané odpadní teplo za pomoci jednoduchého výměníku dotopného systému objektu. A co to přineslo? V podniku výpočetní techniky Jihlava tedy získali doplňkový zdroj energie, využitelný během roku jako hlavní zdroj tepla a nyní v topné sezóně jako přídavný, přičemž ve 2. a 3. směně je teplo zadarmo. Když chceme dodávat na trh jen kvalitní brambory, zbývá nám dost takových, které mají třeba jen kosmetické vady, ale do sáčku spotřebitelům je dát nemůžeme. Ty bychom museli považovat za odpadní. A tak jsme bezpodmínečně potřebovali loupárnu, kde by se z částečně narušených ještě vytěžily tuny kvalitních brambor.
Tohle mi do telefonu ještě předtím, než jsme sem do JZD Opatov na Třebícku přijeli, řekl předseda inženýr Jaroslav Kop. Rychle do provozu uvedená loupárna zpracuje do konce května na 200 vagónů brambor. Družstvo tak konzumní brambory prodá samozřejmě výhodněji než jako odpadní, přičemž olupku ještě využije jako částečné náhrady jadrných krmiv. No a dodávkami loupaných brambor pomůže samozřejmě podnikům veřejného stravování. Starý kombajn SK4 pár šikovných rukou a světlo světa spatřil stohovač. Kromě kombajnu určeného do šrutu použili v dílnách jednotného zemědělského družstva Vítězný únor ve Velkých Bukovanech na Děčínsku hydrauliku z vysokozdvižného vozíku Desta a hydrosystém Statry 138. Za 43 tisíc korun získali nový stroj, který uloží slámu ze 410 hektarů družstva. Z toho vač dopraví na jednou až 10 kubíků slámy do výše 8 metrů. Jednoduchý a přitom účinný je tento nový odzrňovač kukuřičných klasů. Je určen především chovatelům a drobným pěstitelům. V těchto dnech se začal vyrábět podle návrhu zaměstnanců ve středisku Náchodského kovodružstva ve Dvoře Králové nad Labem. K jeho zhotovení se využívá odpadu, který vzniká při výrobě židlí. Zájem o nový výrobek projevil Zverimex, Sempra a Velkonákupna spotřebních družstev Praha. Do konce září opustí kovodružstvo 12 000 odzrňovačů. Jejich cena je necelých 15 korun za jeden kus. Ročně vzniká v Československu asi 80 000 tun odpadu v podobě ojetých nepoužitelných pneumatik. Co s nimi? Jedna z možností je tady v cementárně Mokrá u Brna. Pracovníci technického rozvoje nyní ověřují v 3měsíčním provozu vlastní řešení spalovat pneumatiky v rotační slínkové peci. Nabízí se ovšem otázka, zda na tento druh paliva nedoplatí ovzduší. Před zahájením zkušebního provozu jsme instalovali beta prachoměr, který kontinuálně provádí měření exhalátů a dá se říci po měsíční zkušenosti, že nedochází k negativnímu dopadu na exhalace. Pneumatika, která je vpouštěna do rotační peci, přímo dá se říci splynuje a v prostoru, kde je kolem 1200 stupňů tepla, nenávratně zhoří guma i kovové výstuže. 400 kg pneumatik za hodinu nahradí zatím asi 5% spotřeby zemního plynu. Za jediný den tak ušetří v cementárně 7200 kubíků, což představuje spotřebu dvou plně plynofikovaných velkých rodinných domů za celý rok. Dříve nevyužité prostory této staré sladovny v Českém Těšíně slouží nyní k sušení křížal. Státní statek Karviná k tomu nepotřeboval žádné investice, protože jednotlivé sušící boxy použili z vyřazených částí bývalé výrobny léčiv. Rovněž energii, která zajišťuje optimální teplotu, získali zdarma. Sušárna je totiž vyhřívána odpadní párou ze sousední odchovny drůbežích brojlerů. Státní statek Karviná tak letos ušetří více než 5% měrné spotřeby paliv a na trh dodá 120 metrických centů jablečných křížal. Ke kolekci výrobků řezbářského kroužku, který využívá dílnu základní školy na Chmelnici v Praze 3, přibyly nové výrobky. Především kvedlačky, které už dříve v minulosti byly samozřejmou součástí kuchyňského náčiní. Nejvhodnějším materiálem k jejich výrobě je doslouživší vánoční stromek. Z koleček nařezaných z kmínku tu budou příští týden ještě sestavovat kuchyňské prostírání. Také závěsy na klíče nebo jiné drobnosti takto zhotoveny mají svůj půvab. Mimochodem, využitím vánočních stromků řeší tento kroužek obvodního domu pionýru a mládeže na Balkáně v Praze 3 i nedostatek drobného dřevěného materiálu. Novinku připravil Národní podnik sběrné suroviny pro obyvatele našeho hlavního města. Experimentálně od začátku roku zavedl v Praze zvýšení výkupní ceny tříděného papíru o 20 haléřů. Za odděleně dodané a úplně vytříděné černobílé noviny, obrázkové časopisy nebo vlnitou lepenku se tedy bude vyplácet 1 koruna za kilogram. Změna má za cíl usnadnit další operace při třídění a zpracování papírové suroviny. Jestli se tento způsob výkupu osvědčí, bude zaveden i v dalších provozovnách sběrných surovin v celé naší republice. Těžko uvěřit, že všechny tyhle krásné tvary, barvy i vůně vděčí vlastně za svůj vznik elektrárně.
Stačil však vtipný nápad před 17 lety, jak využít teplo z tušimických bloků, a základ závodu Sempra Kadaň byl založen. Dnes už se tu pěstují květiny na ploše 15 hektarů a jejich krásu oceňují i zákazníci ve Švédsku, NSR Jugoslávii, a to je určitě rarita, i v zemi květin Holandsku. Tyhle chryzantémy, karafiáty, stejně jako frézy a narcisy, dohromady skoro milion květů, jsou však nyní samozřejmě připraveny pro domácí prodej k Mezinárodnímu dni žen. A jeden poznatek z účtárny, muži prý budou letos galantnější, alespoň podle požadavků trhu, jsou proti minulosti o 10 000 vyšší a uspokojeny přesto budou. Tento prototyp biologického reaktoru o obsahu 700 litrů je klíčem k dalšímu netradičnímu zdroji krmiv. Termofilní bakterie se v něm starají o tu nejlevnější výrobu, jakou si můžeme jen přát. Bez jakéhokoliv odpadu a nároku na energii, čistě biologickým procesem, tu v pětidenních cyklech probíhá zrání drůbežích exkrementů a ječného odpadu. Teplota přitom dosáhne až 70 stupňů Celsia. To stačí na úplnou likvidaci choroboplodných zárodků a na to, aby se dokonale vysušená hmota proměnila v kvalitní krmivo. Tieto staré svetre už doslúžili svojim majiteľom, ale napriek tomu neskončia v kontajneroch. Za jeden kus o hmotnosti 50 dekagramov každému záujemcovi pošlú na dobierku z pradiarne v Trenčianskych Bohuslaviciach kilogram novej vlny, a to v 6 základných farbách podľa vlastného výberu. Cena 110 korún. A tu si každý ľahko vyráta, že tunajšia služba je 3-krát lacnejšia ako kúpa vlny v obchode. Sudruh námestník, pred 2 rokmi ste pristúpili k rekonštrukcii bývalej betonárky na Pradiareň. Aký ekonomický efekt priniesla táto zmena? Predovšetkým ten, že z nerentabilnej prevádzky, ako betonárska výroba v našich podmienkách bola, sa stala prevádzka rentabilná. Dokonca s porovnaním s predchádzajúcou výrobou zaujímavo rentabilná. Na rozdiel od betonárky, ktorá bola sezónna, zameriava sa Pradiareň nepretržite po celý rok výhradne na uspokojovanie potrieb zákazníkov. Stroje v Pradiarni boli už vyradené z normálnej prevádzky a skončili by v Kovošrote, ale tu ešte dobre slúžia svojmu účelu. Investície do nich vložené, ktoré predstavovali okolo 500 000 korún, sa už dávno vrátili. Stožárů a sloupů, ať už vysokého napětí nebo třeba telefonních, vidíme kolem sebe denně spoustu a většinou ji ani nevnímáme. Vždycky ale od někud někam vedou. Jedete-li od Prahy na Říčany, tak se těsně na hranicích Prahy u říčanského interiéru setkáte s výjimkou a v tomhle stavu je to už několik let. 8 kvalitních železobetonových sloupů tu stojí zbytečně, zatímco jinde je nemohou sehnat. Konzole a izolátory by taky určitě leckde uvítali. A několik set metrů hliníkového lana, jak by smet. Je určitě škoda ho nechat v kopřivách. Zbytečné sloupy se zbytečným vedením patří rozvodným závodům v Benešově a my se rádi přijedeme podívat, až se přestěhují tam, kde jsou potřeba. Na začátku tohoto dobrého nápadu pracovníku mechanizace okresního stavebního podniku Litoměřice byla nedaleká skládka popílku z lovosické chemičky, no a zdejší betonárka. Pak už se dala dohromady komplexně racionalizační brigáda, která vymyslela zařízení umožňující zpracovávat popílek společně s cementem v automatické míchačce. To vše trvalo 3 měsíce a v těchto dnech začali v litoměřickém OSP vyrábět 5 druhů betonu s příměsí popílku. Využitím popílku ušetříme ročně kolem 350 tun cementu. Mimo to ušetříme i na dopravě, protože popílek dovážíme z mnohem menší vzdálenosti než cement. Dodejme jen, že kvalita betonu se použitím popílku nemění. Beton je naopak vodotěsnější a lépe se rozkýrá. Novou směs v malém nabízí OSP také všem občanům. Kromě úspory cementu, tak vlastně litoměřičtí přispěli i k ochraně životního prostředí. Popílku tu totiž denně zpracují přes 2 tuny. I když jde o hlemíždě, nerozvíjí se náš zahraniční obchod s tímto velice žádaným a výhodným artiklem rozhodně hlemíždím tempem. Vždyť jen z expedičního centra Transakty v severočeských drubežářských závodech v Příšovicích odešlou letos po dnešním prvním letošním kamionu do Francie, NSR a dalších západoevropských zemí 300 tun těchto skutečných hlemíždích chlapíků, z nich žádný nesmí být menší než 6 cm.
Zatím je produkce plně závislá na lidových sběračích, ale slibně už vypadají pokusy s chovnými plantážemi, samozřejmě v plném souladu s náročnými požadavky Mezinárodní kontrolní organizace Inspekta. Takže je naděje na ještě vyšší uspokojování zájmu labužníků a tím i požadavků na cenný devizový přínos pro naši společnost. Kam zpětli od průmyslových hnojiv? JZD Agrokombinát Slušovice našli lék, který je zároveň důkazem, že ochrana životního prostředí může být zajímavá také ekonomicky. Stroj pytle předdrtí a vytřepe z nich zbytky práškových hnojiv, které se použijí na přihnojování luk a pastvin. Drť potom jde do pračky, kde se ve vodní lázni dokonale vypere. Použitá voda s obsahem 5% směsi dusíku, fosforu a draslíku také najde uplatnění při výrobě kapalných hnojiv. Další stroje pak z čistého polyetylénu vyrobí regranulát, cenou surovinu pro plastikářský průmysl. A teď poslouchejte, jeho vývozem se plně zaplatí zahraniční linka, která tohle všechno umožnila. Tedy i sběrným surovinám, aby od zemědělců v celé republice prázdné pytle od hnojiv mohli vykupovat.